píči, kdo lidi jako ne, počkej se. Jako mu to trafí, ne? Ne, není to krát, ne. Ježiš, ten se kouká. Zdravím lidi, tady Jakub, kámo. Musíš náhlas, aby to bylo slyšet. Zdravím vás, Jakub, vítám vás u nového videa a dneska jsem se rozhodl jednu to taky a dneska budu uhrát za 100 000 korun českých, ne slovenských, protože na Slovensku nejde koruny. A... Tady jde to koupit zmrzlinu. Překročí na maximální částka, jak jako maximální? Tak to můžu vydat na víckrát, ne? Takže 50 000 zkusíme. Kurva, já jsem se ani nemohl vybrat, jak to budu mít. To je nějak hodně, ne? To je málo na ně. Takže, vybral jsem naše peníze. Já nevím, není to dobrý pocit, jakoby trošku se bojím to mít v ruce, ale jdeme, to je fakt divný pocit, jdeme ke se. Každopádně, jdeme si nakoupit na sebe, já nevím, co budeme kupovat. Asi jdeme od nejlevnější po nejdražší věc a začal bych asi nějakým jídlem, nebo co byste dali. Jo, jdeme na to. Kam jdeme na jídlo? Jo, jdeme let's go. Jako jednu z pozitivních věcí beru to, že on šel nakoupit benzín, takže nic neplatíme. No, jako by to nevadilo, kdyby jsi zaplatil. Wow. Co jsme vyhráli? Tak, ty budeme muset tady to setřít a vyhrajeme Mercedes. Fakt? Jo. Tak let's go, kdybychom vyhráli Mercedes, to mohla dělit. Jo, dávám ti tu čest, můžeš to setřít. Ty, já to nechci poslat, Dodo. Když to dojebeš, platíš Mercedes. Na. Asi nedáš nic to, nevím. A dám. Kdyby to setřel ty, jo, tak tam zase můj, když tak. Postupujete do losování o Mercedes-Benz. To byly moje poslední peníze na kartě doslova. Jo, to můžete nechat rovnou. Tak jo, teďko nejdem na háje, kámo, do prvního obchodu. Jak se na to cítíš? Chvíle. Tak jo, ochutnávka. Ukáž burger. Tasty. Čau, bratě. Čet. A už je chutná tak dobře, jak vypadá. Jo, je dobré. Hashtag no homo. Každopádně, jako jsme před Alzou, Alze, přemýšláme na to, že Alzu. No jo, a teďko nechceme hodit si peníze na účet, protože není asi úplně dobrý tahat takovouhle velkou hotovost v ruce. Víte, jak to myslím. To zase jistě bylo. Je to tak drahý jméč, že kdybych to těmi takhle nechal, jestli si někdo vezme. Já, to by ukradl, to by ty normálně zničil okýko, to nejde jako na tom autě, ať víš to, že prostě ty to viděli. Co, ne, to bylo tady o to. To nejde vidět. Aha, tak to je ten stěrač. No je, no. A tohle je to vypraní, to zmizí, že? Ale tak. Pěkná. Každopádně, pokud chcete můj merch, tak swipe up, nebo jak to funguje, to je asi nejfavu. Link in description. V popisku, první link v popisku, takže kupujte, díky moc. Sleva buba 3% od... Není, to je jedno. Možná bude. Možná se ukecá, pokud tady bude 3333 lajků. To je málo. 5555. To by byla 5% sleva. Sleva 3% sleva. Jak jsem říkal, dneska jdeme od nejlevnějšího po nejdražší. Jako první věc jsme koupili Burger King, jak chutnal, jak chutnal. Moc dobrý byl. Moc dobrý byl. Tady je přímo Alza, můžeš se podívat jakoby na druhou. A tam jdeme koupit první levnější věci, nebo levnější, dobře. To je docela... No, 5000. Dobře, to je jedno, nevím to řešit, prostě jdeme koupit věci. A kde jsou automaty, kámo? Netuším. Tady je napadlo, špatná zpráva, ty máš na mém mobilu to, tak ne. Ne, to je hodus. Ej, někdo by mohl otevřít auto, víš co, jakoby asi. Počkej, kámo, ale... Teď ti napadlo, my máme ještě si televizi a... No, se tam vyjde pak, jo? No, teď. Dodo, pak pojedeme HDčkem, že? Tak jo, další cíl je CZ, takže najdi pobočku, prosím, teď. Oh God. Ale musíš jenom hotově, chápeš? Ne, jenom hotově. Ne, to je hotově nebo kartou. No to je jedno, ale tedy jenom hotově. Takže tady do těch práce, jo? Jasně, jo, jasně, jo, tam. Jsi blázen. Kam za ní za hovno? To je prd. Počkej, to se nevejde, to nezávře. Co bych ještě mohl nakoupit? Něco velkýho. Dort, velký dort. Žeš ty vole. 2 hours later. Jinak Dodo, jak jsi spokojený s mojí druhou místo? Jako... 0,5 z 10. Kolik? 0,5. Jasných 10. Máš ještě stromeček, jak můžeš ukázat dva. Cože je za měsíc? Červenec? No tak jako už je druhá polovina jako roku, víš to, tak jako... Už se to blíží, už je to přes polovinu. No to je pravda. Ej, a můžeš nám říct, jak se stalo tohle? Já nevím. Co jsi s tím dělal? Kdo na kam toho jsem nechtěl vyhovat. Ale když jsi na toho vštěrku. Jeden. No.
Eventually. Tak co, kam jdem? Nikam. Kam jdem do Alzy a mám do IKEA. Ne, nemáme benzín. Nemáme peníze na benzín. Máme, já ti přijedím. O to jde, jedeme. Číslo. Točí se to. Já? Ne, já to točím. Tak jdem. Jdeme pak. Můžu mít tu čas, můžu tam to žere ty peníze. Tak jo. Teď jsme u IKEA a jdeme nakoupit nějaký obrazy nebo něco domů, protože hodí se to, hodí se to. Poštář, já na hovno poštář. Ukaž, je v pohodě? Jsou ty příjemný, ne? To jsou ty masážní na hlavu. To jsou masážní? No, jsou nějaký ty nevím. Jak potřeba totiž jakoby na něčem si dobře vyspat, protože jak mám tak dál? Nebo tady? Nebo se s někým vyspat? Tady jsou ty nejlepší věci, kámo. Vběhneš a bereš. Tohle není zrovna ono. O tom, ne. Obrazy, nějaký velký, pojď. Tady je pěkný, kámo, nemůžeš říct, že není. To tam vzadu se mi líbí. Myslím, že jsou ty stejný, ne? Ještě největší ještě? No nevím, to je větší. Není větší. Je větší. No nevím, nebo je, no, na tom schůdku, ne? Ještě tak dobrý skem, kámo. Toto mi to úplně vystihuje tu tvojí osobnost. Buďte. No tak ten, ne. Ty, tak je to tvůj byt, prostě mě furt ptáš. Jo, no. Proč mi furt a few moments later. Ran. Něco čapně do ruky rychle. Vem toho papouška, jdeme. Vem tohle je dobrý. Tohle vypadá dost dobře. Jo, tak dobrý. Určitě nemůžu to dát, ale to... Tak to je z druhé strany, není to z druhé strany? Utíkej, dělej. Tak jako bude platit? Nemám. 990. Nemám. Jdeme na jídlo? Jak už. Dobře. Vypadá takhle. To je 35 korun. Ty se už je posadíš, ale furt dobrý dávám. Už to umí. Jej, pohoda. Po té televizi určitě na všechno. Dobrá zpráva je, že mám obraz, ta špatná je, že ještě furt mi zbývá trochu peněz. Ale pojď, já zvědám to z Viktorí jmen, takže... Každopádně, minule jsem si říkal, že bych koupil nějakou tu kameru, takže teďka bych nějakou vzal, jakou chcete, jakou je snapper. Kameru už máme vybranou, tak teďka jdeme to zaplatit, let's go. Halo? Halo? I na tohle potřebuješ skill. Co je? Kamaj si mi to skemne, tak to ty vole. A my to máme natačený, takže v pohodě. Tak v pohodě, já se počkám. Co? Co? Doslova jsem doplatil a nic, takže WTF a sadle, let's go. No. Tak pojď, já počkám. Alze měli nějaké problémy s automatem, takže teď uvidíte záběry až potom, co jsem koupil kameru. Každopádně jako další věc jsem se rozhodl, že zaplatím Viktorii nějaký peníze, protože byli jsme domluvený, mám to nějaký peníze zase a jo, teď už to budou ty dražší věc, takže jdeme asi na to. Jdeme do tamhle banky mimochodem, takže jo. Mám takový pocit, že vevnitř úplně nemůžu natáčet, takže vám se ozvu, až to tam hodím. Bylo to, mám pocit, 20 530 korun a ještě vteřinku, já si to pro jistotu zjistím. Tak jo, super, děkuji moc, hezky den. Poskavu. Každopádně jo, tady mám vkladní lístek, je zacenzurovaný, ale to je všechno. Víc tomu asi říkat nemusím, jdeme domů. Naposled jsem něco dával Viktorce a zbylo vám konkrétně tohle. Není to moc. A není to ani málo. Mám tady ještě něco. Divný flex, jo. Nějaký drobný mi tady zbyly. Každopádně jsem tady dneska před e-subou. Tady ty kytky to jsou e-subácký. Nedělám si srandu. A já jdu zazvonit na e-subu, protože jsem se rozhodl jim vrátit peníze za počítač, jelikož hodně lidí říkalo, že mám počítač zdarma a že to není úplně ono a že je to hnusný ode mě a tak. Takže jsem se rozhodl si ten počítač zakoupit, takže jdeme asi zazvonit. Nazdár, počítač. Jo, díky. Dobrý. Nepřišlo mi úplně v pořádku natáčet v SUB, ale peníze za počítač jsem jim dal, takže ještě jednou takhle děkuju moc SUB za půjčení počítače, bylo to super. Tady když vidíte Instagram SUB, takže tam dejte všichni follow, tady vidíte můj Instagram, takže tam dejte follow, děkuju moc. A potom jsem následně jel do Baumaxu, protože jsem potřeboval koupit ještě něco do klimošky, takže jdeme na to. Každopádně v tom obchodě předtím to neměl, nevím, co to bylo za obchod a tady jsem taky, no prostě známe to, jdeme. Takže jdem, let's go. Co? Proč chodit vchodem, když můžeš chodit východem? Dobrý, můžu dát trubice k klimatizaci? Mobilní, normální? Trubky. To my máme, no. Jo, ty trubky bílý. Jo, ano. Jo, jasně, tak sanita, no. Jo. Jo, super, děkujem. Ty vole. Za tohle video jsem už utratil dost peněz, jakoby, ty vole, už jsou víc než. To je 15. dílka. Jo, 10, jo. Vidíš to, kámo, co vidím já? A slyšíš to?
Vanu, kámo. Nebo tu vanu, to je tu vanu. Do střehu. Ty na boosty, to není. Ty seš boost. No a za zbytek peněz jsem pozval Davida na jídlo, takže ještě jednou děkuji Davidovi za to, že se ujmul kamery, za to, že mě vozil, za to, že mě pomáhal s výběrem věcí a tak dále. A pokud by někoho zajímalo, jak dlouho mi trvalo tady si peníze utratit, tak to trvalo přesně den a 18 hodin. Sice to už se blížilo víc ke dvou dnům, ale v nadpisu jeden den, protože to se to reálně víc hodí a navíc o hodin času jsem prospal nebo strávil tím, že jsem skládal nebo smontoval další věci, které jsem nakoupil. A předpokládám, že bude spousty komentářů, že kupuju kraviny a že tady si věci nepotřebuju a tak dále. Tak ano, některý nepotřebuju a některý jsem chtěl už delší dobu a některý jsem prostě zaplatil, protože jsem chtěl. Takže prosím, neřešte to, co jsem nakoupil, neřešte to, co jsem utratil peníze, ano. No a pokud jste se na video dodívali až sem, tak nevidím jediný důvod dát like a odběr, protože jo, nebudete toho určitě litovat a děkuji za všechno, mějte se zatím pěkně a čau.